A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Michaela Badinková. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste přinesla něco? Přinesla jsem, no, protože vypadá to, že je to něco sweet, se tady píše. Sweet? A vy máte rád, že? Sweet? Já už jsem se tak... Jo, mám rád všechno. Jo, tak to jsem ráda. Já jsem říkala, že byste si tak zasloužila, abych vám něco... Ne, to jste hodná, já se teda podívám, co to je. Nepekla jsem to já. To nemusíte. Je to od mého kamaráda. Ježiš, to musíme... Tady, počkejte, už to tady mám nachystaný. Aha, no tak, ale to je moc milej dárek od vás. Tak. Protože ten většinou nemůže zklamat. No ale ten je povedený. A víte, jak se jmenuje? Ne. Zabajone. Zabajone? Zabajone, ano. Já mu říkám čokoláďáč. Čokoláďáč. No on tak vypadá, jenomže tady jsou takový ušlehaný z vaječního likeru, takový tyhle ty... A je to strašně dobrý. Jsou tam... No, tak jak se to tomu říká, no? Nevím. Co, jak se čemu říká? Říká, no, těmhle ču, no. Těmhle ňuňuňu, jak se říká. To nevím, ale ještě bych vás poprosil, jestli byste byla tak hodná. Nakrájela to. Byla tak hodná, naservírovala to. Já to umím taky, ale vypadá to jako válečná svačina. To je masakrání. Potom to můžeme není pravda. Můžeme to takhle to rozbalit. Krásňučky, podívejte se. Já bych k tomu měl takhle říct. Takhle to vypadá. Ano. No, pokud byste náhodou... A je to ještě lepší, než to vypadá, jo? No tak, tak ono to... Není taková radost pro něj ukazovat, co nebudou mít. Co? Vy se nepodělíte, jo? Jako já tam bej, tak mě to náladu nezvedne, ale... Teď jako samozřejmě jsem v jiný pozici, ale měl bych říct, sliny. Že... Michaela Badinková. Badinková. Já vím, ale ne. Si tady uvědomil. Teď je o jídlo, čili já se soustředím plně na jídlo. Ale to nejste první, co jako někdo zapomněl moje jméno. Zájem o vás šel asi o 50% dolů, teďko omlouvám se, ale já vám dám lžičku takhle. Dáte si se mnou? No já velice ráda, já se na to těším celý den. Jo, vy jste se přišla najíst se mnou. No právě. Já jsem chtěla, abychom měli takovou rodinnou pohodu tady. No ale to je krásný nápad. Na kafičko no. Máte? No to, a to jsem, ježišmarja, to jsem nedomyslela. A to takhle doma máte taky výpadky? Ne, to si... Strašný. A to že ráno udělat snídaně? No. Já zapomněl. To vypadlo z hlavy, že je ráno. Ne, a to si v té cukrárně dáváme vždycky kapučínko a nějaký dortík nebo kroázaný. Ráno dáme ti do školy, do školky a jdeme takhle snídat tyhle dobroty. Tohle snídáte i doma? Mm-hmm. No ne, to si dávám většinou tak po obědě. No, že si zajdete na to pomoct? Někam. Ne, tak já si to dám někam. Dobrý, teď já už se o to postarám sám. Jako já vám rád nabídnu ze svýho, já nejsem lakomej. Já pak tady nabídnu. Tak, ale já jsem chtěl říct, že Michaela Badinková je herečka samozřejmě. Československá herečka, že jo? Ani ne, už tak jako československá, teda spíš česká než slovenská. No, ale mám slovenskou národnost, no. Přišla jste ze prosím. Oděkujem. Chcete něco pití? Vodičku bych no ráda. No tak nakonec budu lítat já tady. Děkuju. Já jsem vás přišla po hostě jako. Pití. Tak jestli mě pozvete příště, tak to všechno vyladím. No to po takovémhle lítání to si musím rozmyslet. A to vám upeču i kachnu. Za prvé si musím, já vím kachnu a to budu mít nádobí ještě potom. Jako i to je lepší do restaurace najíst se a vypadnout, ale... Proto já mám z návštěv panickou hrůzu. Protože to jsou vlastně, to je určitý teror. Tak, na zdraví. Vaše zdraví. Děkuju. A na ten dortík, ten vypadá krásně. To je dobrý. Víte, co je největší? Takový můj malej sen tady. Mít takovou pohodu. Takovou pohodu a ještě větší. A já vám řeknu, co by byla největší pohoda. Že já bych si to mohl sníst v klidu. A já budu povídat. A vy budete povídat. Mně se páčí. Tak dobrý. Tak schválně. To jsme tu ještě nedělali. No, já jsem totiž, jak by zavolali, že mě teda zvete, tak já teda s dovolením si taky dám, tak jsem si tak, to člověka furt jde, jako co se mě bude ptát, ten pan Kraus a...
Nemusíte říkat pan, říkejte jenom Kraus. Dobře. Ať to stihnete říct. Jenom ten Kraus, takže já jsem si s váma povídala vlastně celý týden, co to vím, že sem půjdu každý jako tréninkově. Den tréninkově. Jo, ale to je zajímavý. Kdyby se mě zeptal na tohleto, abych byla jako připravená, jo? Mm-hmm, tak takže my jsme probrali všechno už jako od porodu, přes moji práci, přes rodinu. No. O pejskovi jsme se spolu i bavili. Tak ukažte. Třeba porod. No, protože já jsem se jenom tak jako zajímala o ty porody jako třeba doma, což já si neříkám, že jsem chtěla rodit doma, jenom jsem se zajímala a už se to tak jsem si říkala, no třeba se mi na to zeptá, co ty porody doma, co si o nich myslím. Tak Míšo, co si myslíte o těch porodech doma? No. Tak jenom jsem o tom uvažovala, vůbec to nebylo, že bych chtěla rodit doma, ale zajímá mě vlastně úplně ten takovej ten přírodní přístup a vlastně jak to máme přirozeně. A před 60 lety taky prostě lidi se nerodili v nemocnicích, že jo? A všichni jsme, jinak bychom tady nebyli, já vím, že bychom. Tak to bylo třeba téma porody, tak ať přesuneme list. No, tak jsem vám chtěla přinést ještě Ježíš Maria. Děkujeme, ale tak to je... Naplak bambu. Tak děkuji za kafíčko. Nemáte záč, můžete mi tam dát mlíčko. A... To víte, že jo. A takhle jenom kapičku? Tak já si dám trošku víc. No. Děkuju. Ježiš, to je dobrota všechno, to je super. No. No počkej, tady jsi mě přerušil. Co bylo to teď? Porod. Už jsme byli po porodu, chtěla jsem přehodit list. Jo, já jsem vám totiž chtěla přinést ještě jeden dárek. Já mám totiž zajímají esenciální oleje. A chtěla jsem vám přinést, že byste si, jako kdybyste se potřebovali jako taky uvolnit, zrelaxovat se a to, že byste si tím třeba máznul u počítače a hned byste měli jako lepší pocit a to. Jenomže vy jste takovej technokrat, tak si říkám, že vlastně by vám to leželo na tom stole a že by to bylo pro vás škoda, tak jsem vám to nepřinesla. No počkat, a teď schválně, máznul byste si to jako... No, ne, aby vám nezaběhlo, neodpovídejte, dobře. No, ale, A kdyby tak dodám, jo, protože je to velmi... Dobře, kam se to dává? Všude. No můžete tak všude to bych si užívat. To tady nedával, no. Ne, tady byste si to dal takhle na spánky, to jo, na spánky. Někam, popřípadě bych vás namasírovala trošku. Nedávaj někdy, než jdu sem, tak mě dávaj na spánky. No, tak to byste, tak to znáte. Jako já bych trefil aspoň, no, ale... A kdyby vám tohle jako nesedlo a netrávilo by vám, tak byste si to mohl dát jako normálně polknout. Tohle zatím velmi dobrý. Tak. Že to je dobrý. Výborný. Tady je můj kamarád, co to pek, ten řek, ten to umí výborně, ale nevím, kde sedí, kde tady sedí. Ahoj. Jo, tady sedí v první řadě, ano, Janis. Gratuluju. Výborný. Prosím vás, a tak, když jste si doma trénovala ty rozhovory se mnou, no. Měla se tam někde nějaký úskalí? No. Nebo měla jsi nějakou obraz, kde jsi si říkala, tady mi to nejde? A to vám neřeknu samozřejmě. Proč? No, tak jako, nejsem blbá, ne? Ne, život je o překonávání. Život je o překonávání. Tak já jsem se překonala, že jsem tady. Tak váš partner je herec, že? Mladý Jan, ano, Teplý. Jan Teplý. Já znal pana otce jeho velmi dobře. Byl velmi svérázný muž a mě blízký, protože byl takový pevný a uměl tak jaksi trefně glosovat. Má to Honza taky? Jo. Jo, takhle, takže vy jste byla celá mluvná, hele, tohle, a já se zeptám. On není manžel, on je partner zatím, že to je jedno. A vyhle... Tak je to můj muž. Ale jo, jo, ale on není úplně takový jakoby glosátor, nebo úplně tak... Já nemyslím, ale tak... Nerejpe nějak do lidí, anebo tak. To myslím, že tohle nemá po něm. A vy jste úplně jako harmonický soužití? Jo. To jsme spolu 15 let. A jste oporou manželovi, partnerovi? Ano. Absolutně. Absolutně. Ale na druhou stranu, vy jste takový moderní, že pořád nejste svoji, že jo? To ne, nejsme. Moderná, no. Ale vy přitom jako z toho Slovenska byste podle mě měla trošku tu tendenci. Závoj, že jo, arhany,
co? Mně se to strašně líbí. Já no, na všech no. svatbách brečím. Ale v Malackách, když byla svatba, ne? No jasně, ale kdekoliv, tak, ale kdy mě, když jsem byla, tak je to nádherný akt, ale my jsme spolu strašně dlouho. No a co? No, že to přijde takový, nevím, mně se to líbí, když lidi jsou zamilovaný, když to prostě jako to a všemu, ty to takový tak na obláčkách a tohleto. A to my se máme rádi. Dáte si nový třeba... šaty, štamprle, na chvíli to do vás vletí. A stará nevěsta, to už takový. Jak stará nevěsta? No tak už mi je, že jo, něco takhle, takže to jako... A to když takhle berete v tomhle věku, co budete dělat za 20 let? No tak to nebudu nevěsta, že jo? Proč já neříkám, ne? Že jsem stará, jako dneska stará, jste nevěsta na nevěstu pořád? Jsem stará. Dneska jste nevěsta pořád? Jak jste mluvila o těch dětech, jak je to dneska moderní, no tak zrovna tak je moderní, že se ale berou jo, 80 letý, to ty už vlastně kvůli závěti hlavně, ale to je jedno. Ne, tak my k tomu nikdo nějak, ani jeden z nás dvou, jako nějak to nepotřebujeme, neinklinujeme. Většinou ne, to ženy chtějí, že jo, to aby to myslím, bylo tohle. No. Ano, a my jak furt se převlíkáme, malujeme, líčíme, kostýmy, tohle, tak takový tím... ten rituál toho být krásná a to už se mi párkrát stalo. To se nasytila jinde. No a teď ta rodina na Slovensku a v Čechách a jak to skloubit, kde a rodině na Slovensku to nevadí, že nejste vydatá? Ne, moji rodiče jsou úplně jako v pohodě. Jo. No a co dcerušky? Byla, že nech se spravím tak, jak já chcem. No a dcerušky se na to budou ptát. A už se ptají? Jo. A ptali. No a co říkáte? No, že nikdy to bude. A kdy jako? A to nevíme. Ale to je dobrá odpověď. Někdy to bude, je důležitý dát dítěti odpověď. Nedělat něco takhle, jako že nevíme. Já vím, ale bylo by hezký, kdyby to byla pravda, ne mu lhát. Ale ne, tak někdy to uděláme, no. Nevím, potřebovala bych nějaký impuls. No impuls bude jaro teďko. No tak třeba to, tak no. Přijde a na jaře to bude. Jaro, přijdou květy, a řeknete, podívej, květy. Teď to je, ano, cítím to, že by to... No. Musím přijít něco takového, a furt je... To chodí každý věcí, rok? No, ale to si to, nevšimla? Ale všimla, ale mě to nezasáhlo s tou svatbou, to jaro. Květy, my si dáme pusinky květy, pod tím. Když uvidíte bílej květ, tak co jinýho než svatba? Dobře, tak já to nějak letos zkusím. Máte někde v poblíž strom nějaký? Máme přímo na zahradě. Vy máte na zahradě? Uh-huh. Krásnou třešeň tam. Třešeň? Je, ježišmarja, nic takovete jako třešeň. No, tak a my se tam vždycky políbíme. Já když vidím třešeň, bych se sám ženil. Ženil hned. A vy jste ženatý? Já jo, no. Jo? Několikrát. Vždycky úspěšně. Vám gratuluju. Ale já, jak vidím rozkvetlou třešeň, hned bych šel na varhany někam. Zase? Ano. No, a nebo si to zkusit. No. To už je průšvih, no. No, ale tak dejte na mě. Jaro, máte za dveřma teď. No, je to kousek, no. Dobře, popřemýšlím. On půjde, když vy se rozhodnete, ne? Ale já už jsem požádaná o ruku dvakrát, já už mám i prstinky, podívejte všechno, ale... Vy jste požádaná dvakrát a nic, jo? No a jednou bez prstinku, takže možná třikrát. Tak on chudák pořád žádá. Vy to ale... tady popisujete jako ne, idylický vztah. Ne, ale já jsem mu řekla, že já si ho vezmu. Tak kdy, Míšo, počkej. Katarina. My jsme jenom nedošli na ten úřad. Chápete to? My to máme jasný, my spolu nic spolužíme. Ne, tyhle ty trapný podrobnosti. Nedošli jsme, my jsme nenašli dveře od radnice. A... On třikrát žádal a furt fakát. Je, ona, my vycházíme, si rozumíme, my se posloucháme. Ne, já jsem mu třikrát řekla, jo, že to má třikrát potvrzený. My si nasloucháme. My jsme spolu 15 let, akorát on furt žádá. A ona, teď neblbni. Jedno dítě, druhý dítě, a co teď, taky ne. No tak to je taková krutá něha v podstatě. Ne, tak to vůbec není, to říkáte úplně špatně. Jste vdaná? Ne. Michaela Badinková.